Smysl pro humor, to je něco, co Karlu Gottovi rozhodně nechybí. Dokáže zlehčit i veskrze vážné téma. Oni si mysleli, že když zrušejí Slavíka, že se nás zbaví. Tak to se jim nepovedlo. Vždy galantní ženám, takového ho známe. A galantně, ale vtipně jim dovede vyseknout i poklonu. Já jsem taková kombinace nedokonalostí, co vás tak zaujalo. A to tenkrát, co jste se oblékla tak, že všechny dokonalosti byly vidět. Aha. S humorem sobě vlastním okomentoval i pěvecké umění své ženy. Jsou dvě možnosti. Buď to bude zpívat, někdo ji bude angažovat, anebo by se měla dobře vdát. To je druhá možnost. A ona už se vlastně vdala. Ale možná, že asi ne dobře. Velký tanečník sice Karel Gott není, ale má svůj originální styl a to se cení. Sám ho komentuje slovy. Víte, můj tanec to není netalent, ale nepochopená choreografie. Víte, jak jsem se tady mezi mladými děvčaty popálcel? To nepatřilo k choreografii. Také recese je jeho doménou a nebojí se toho, naposledy to předvedl při koncertě Leoše Mareše. Protože se nejednal o můj koncert, ale byl jsem pozván jako host, zvolil jsem oblečení, které pro mě není typické, ale i tak podléhá trendům světových módních domů. Karel tam zpíval svou píseň Být stále mlád a vlastně se chtěl přiblížit mladým lidem, chtěl být trošku i nadsázkou a recesista a já jsem přišel s tou myšlenkou, že teda zkusíme ty tepláky a zkusíme džínsovou bundu a zkusíme mikinu s kapucí a on samozřejmě se mu ten nápad okamžitě líbil. Ta ovace, ten pískot a ten zájem toho publika byl pro něho všeříkající. To bylo ale jen malé vybočení z elegance, která k mistrovi patří snad od začátku kariéry. Karel se už od mládí rád oblékal do obleku, takže jeho vlastně největší množství v šatníku jsou obleky a košile, protože těch košil je opravdu moc. Já možná teďka řeknu takovou malinkatou tajnost. Těch skříní je skutečně 9. 9 velkých šatních skříní. A to si myslím, že v České republice nemá asi vůbec nikdo. Ten profesionalismus se prostě ukazuje i v tom oblékání. Vlastně tou módou žije neustále. Karel Gott byl, je a zůstane svůj. Znovu o tom přesvědčí fanoušky na festivalu Benátská, kde vystoupí ve čtvrtek 25. července. Andrá Ješková, Televize Prima.